Takže dámy a pánové, já vás vítám u další hodiny hudebních forem, takto virtuálně. Karanténa pokračuje, tedy nevíme, kdy se vrátíme, a tak já jsem nucen vám aspoň některé informace takto zprostředkovat, ale věřím, že další věci si dostudujete sami, tak nezapomeňte využívat literaturu a hlavně poslechněte ukázky, které jsou tady pod videem. Minulé video mělo dva díly, to doufám, že jste zaregistrovali, protože mě docházelo volné místo tady na mobilu, tak se mi to vyplo a já jsem to pak ještě musel dotočit. Tedy minule jsme probrali, jsme dokončili ty cyklické formy, které vlastně vyvrcholily tím nejvyšším cyklem, a to je cyklus sonátový. A řekli jsme si, kde se všude uplatňuje, a asi to nejvyšší uplatnění je samozřejmě v symfonii. No a nyní ještě nám zbývá z té oblasti instrumentálních forem jakoby ještě odbočit od těch forem cyklických a dotknout se jednovětých orchestrálních skladeb. A tady máme tedy tři takové možnosti. Buď se jedná tedy o předehru, nebo takovým slovem odborným se tomu někdy, nebo jiným synonymem se to vyjádří jako overtura. Potom programní předehra a symfonická báseň. To jsou tedy vyloženě formy, které objevují v oblasti orchestrální hudby. Mohou být samozřejmě upravené i pro klavír třeba, nebo pro nějaké komorní sdružení, ale obecně tedy jsou vyhraženy jakoby té orchestrální praxi. Co se týče předehry jako hudební formy, jako žánru, tak nás bude zajímat zejména předehra samostatně stojící, to znamená skladba komponovaná jenom jako předehra. Protože vy víte, že dost často se komponují předehry k nějakým větším dílům, většinou z divadelní oblasti. To znamená, může to být předehra k opeře, předehra k baletu třeba, nebo ke scénické hudbě. Někdy ale tyto nepůvodní jakoby předehry žijí na orchestrálním pódiu samostatně, to znamená, se vyskytují jakoby samostatné orchestrální číslo. A tak se třeba dost často hrává předehra k opeře Prodaná nevěsta Bedřicha Smetany jako první třeba číslo na symfonickém koncertu. To je dost velká praxe a taky se stává, že někdy jakoby ta předehra opustí to dílo třeba už tolik nežije nebo vůbec nežije a hraje se z toho jenom předehra. To je třeba případ předehry Můj domov od Antonína Dvořáka, která zpracovává velice zajímavým způsobem státní hymnu dnešní, tehdy ještě píseň Kde domov můj, a pak také druhou píseň Na tom našem dvoře všechno to krákoře. Tady vidíte, jak se to zajímavě spojuje a tak to vlastně v naší společnosti chodí dodnes. Že to vážné se spojuje s takovým parodickým až lehce ironickým. No a takže tam vlastně šlo o scénickou hudbu ke hře k Schaumburgově hře Josef Kajetán Till, to byla hra o tomto spisovateli, o tomto básníkovi, a ta už se nehraje na divadelní, to už neexistuje, ale zůstala z ní scénická hudba a z ní se tedy hraje tato předehra. A takový případ je třeba u předeher Joaquina Rossiniho, které se hrají mnohem častěji než Rossiniho opery, což si myslím, že je škoda. Z Rossiniho opery je na trvalém repertoáru pouze Lazebník sevilský. Ten se hraje, to je jedna z nejdůležitějších komických oper.
Ale ty ostatní opery, jako je třeba Straka zlodějka, Hedvábný žebřík, Italka v Alžíru nebo Turek v Itálii, tak vlastně z nich se víceméně hrají ty předehry jako orchestrální, virtuózní orchestrální čísla. No a tak by bylo dobré si poslechnout asi tu nejslavnější Rossiniho předehru, předehru Wilhelm Tell, kterou také studujeme s naším školním orchestrem a doufám, že ji někdy provedeme. Takže ta předehra Wilhelm Tell, k opeře tedy Wilhelm Tell, je to poslední opera Gioacchina Rossiniho, kterou napsal asi v 37 letech a pak vlastně přestal komponovat. Stal se z něho takový podnikatel a ke komponování se vrací potom až v závěru života, kdy komponuje duchovní hudbu. Tak to je Wilhelm Tell, je jeho poslední opera, je to asi pětihodinová záležitost a uvádí tato skvostná předehra. Všimněte si, že je čtyřdílná, má čtyři díly. V tom prvním díle je pět solových violončel a dva hlasy doprovodné jakoby v kontrabasu a také se tam vyskytne tympán. V druhém díle, to je takový rychlý oddíl, prostě taková bouře, jakoby, tak tam se už prosadí celý symfonický orchestr. Ve třetím díle má solo flétna a anglický roh, to je velice zajímavá část, lyrická část, jakoby milostný duet. A poslední část, takové finále, kde se zase uplatní celý orchestr. Takže určitě si poslechněte předehru Gioacchina Rossiniho k opeře Wilhelm Tell jako příklad té nepůvodní předehry, která se ale vyskytuje často na koncertním pódiu. No a nyní bychom přistoupili tedy ke předehře samostatně stojící, tak té se říká buď to jenom zkráceně předehra nebo overtura, anebo koncertní předehra. Ta skladba může mít a většinou má nějakou formu a dost často sonátovou formu, větnou. Poslechneme si nejdřív velice slavnou předehru Antonína Dvořáka Karneval, která patří do cyklu tří předeher, volného cyklu, to znamená, to by byla nižší cykličnost, protože ty předehry se většinou hrají samostatně, v přírodě, Karneval a Otelo. A ten cyklus volný nese název Příroda, život, láska. A to ústřední téma, které se tady také objeví ve střední části, v takové epizodní vlastně části, pomalé, tak to vlastně propojuje všechny tři předehry. A my si poslechneme Karneval, který právě je v sonátové formě. Je to velice virtuózní skladba pro orchestr. No a Karneval, to vy víte, co je. Česky by se to mohlo říct masopust, protože to je vlastně období před takzvanou popeleční středou. To znamená, řekněme, období po třech králích až do tedy té popeleční středy, nebo lépe spíš říct po hromnicích, protože dříve to vánoční období naši předkové slavili vlastně až do svátku Hromnic, do 2. února, a pak to období před popeleční středou je tedy masopustní období. To karneval znamená vlastně s Bohem maso. To znamená, to byly nevázané takové reje udrželi se tedy na celém světě a v té lidové tradici u nás třeba na Hlinecku, tam vlastně je to ta tradice dokonce prohlášena evropským nebo světovým kulturním dědictvím UNESCO. No a vzpomeňme třeba na karnevaly v Benátkách nebo v Rio de Janeiro v Brazílii, to jsou velikánské prostě průvody masek a takového tanečního vyloženě řádění.
Je to z toho důvodu, že prostě lidé si naposledy mohli dopřát nějakou radost a pak nastoupilo to postní období, těch 40 dní, které předchází velikonočním svátkům, kdyby se měl držet půst, měla by být taková určitá zdrženlivost, no, asi taková, jako je teď v té karanténě. No a tak takový ten rej, takovou tu radost, radost z toho právě vyjadřuje tato koncertní Dvořákova předehra. Vším je to, je tedy v sonátové formě, ale je tam epizodní díl před provedením, pomalý díl, kde právě zazní to téma, které propojuje, ústřední téma, které propojuje všechny ty tři předehry. Jinak samozřejmě karneval, průvody v maskách, ta tradice měla i určitý v těch Benátkách třeba takový, i řekl bych, sexuální podtext, ale o tom bych nerad mluvil tady do toho videa, neboť se obávám, že ho nebudete třeba jaksi poslouchat nebo se na něj dívat před 10. hodinou, takže to si třeba někdy řekneme osobně, ale teď už si vychutnejte Dvořákův karneval. No a druhou ukázkou z oblasti koncertní předehry by byla rovněž v sonátové formě koncertní předehra Zdeňka Fibicha Noc na Karlštejně. To je vlastně předehra, která je inspirovaná hrou Jaroslava Vrchlického Noc na Karlštejně, což je veselohra, která vychází z té historky, protože víme, že Karel IV. Postavil hrad Karlštejn jako schránku pro, ne pro české, ale pro říšské korunovační klenoty. Protože on byl císař svaté říše římské, to víte, a tak pro ty říšské korunovační klenoty právě postavil tento hrad, když to české korunovační klenoty doposud jsou v kapli, svatováclavské kapli v katedrále svatého Víta na Pražském hradě. No a tak byla taková pověst, ono to není pravda, že na Karlštejn prostě byl zakázán přístup ženám. A Alžběta Pomořanská, čtvrtá manželka Karla IV., o které existuje taky taková legenda, že byla tak silná, že údajně lámala meče, tak se prostě v přestrojení za pážete snaží dostat až tedy nejenom na Karlštejn, na ten hrad, ale až do císařovy ložnice a je taková veselohra. Vy jistě znáte muzikál Noc na Karlštejně. No a Zdeněk Fibich byl právě na tom uvedení, asi zřejmě na premiéře hře Jaroslava Vrchlického, oni se velice dobře spolu přátelili potom později a byl nadšen tou hrou a jakoby, aby vyjádřil tu rytířskou atmosféru a tu atmosféru celé té veselohry, tak právě složil tuto krásnou overturu, kde si povšimněte, jak na začátku dominuje skupina lesních rohů, aby vyjádřila prostě to rytířské královské prostředí. Opět je to skladba v sonátové formě, větné, zkuste to na ní vysledovat. No a teď bychom se přesunuli k oblasti programní předehry, což je předehra, která má nějaký vyslovený nebo skladatelem určený program, který bychom tam také mohli sledovat. Je to vlastně z formálního hlediska předstupeň symfonické básně. Otázka je, v čem se liší programní předehra a symfonická báseň. No, programní předehra by neměla mít ten program až tak dopodrobna jakoby vypracovaný nebo až tak zřetelný. Jo, tady je to spíš o tom, že buď skladatel to nazve programní předehra, nebo potom spíš později nazývají ty skladby symfonickou básní. Ale to dělítko, tak jako v mnohých věcech v umění a v hudbě, tak vůbec, to je nezřetelné, nedá se to úplně přesně formálně ohraničit. Ale v podstatě tedy je to, už se blížíme té symfonické básni, protože tady máme jednovětou orchestrální skladbu, která už má nějaký mimohudební program.
A já jsem vám vybral ukázku z tvorby Vítězslava Nováka a bude to programní předehra Lady Godiva, která zpracovává hudebně takovou anglickou lidovou báchorku o velice hodné paní Lady Godivě, která měla za manžela krutého vládce Leofrika. A ten je tam taky hned na začátku znázorněný. Ten Leofrik prostě trýzní ten svůj národ a ty svoje poddané. No a Lady Godiva je naopak velice hodná, je to velký protiklad, takže ideální příležitost pro Vítězslava Nováka, jak vytvořit sonátovou formu, že jo, mužské téma, prostě agresivní Leofrik, a vlídná, hodná, krásná žena Lady Godiva, to tam uslyšíte, to je to téma po začátku, jak se to tam vybouří, tak nastupuje druhé téma. No a potom samozřejmě v tom provedení je konflikt. Ta Lady Godiva se snaží toho manžela nějak usměrnit, uklidnit a vznese k němu prosbu, aby těm poddaným ulevil, aby je tolik netrýznil. No a on jí to slíbí, on jí řekne ano, já jim ulevím. Ale když ty v pravé poledne pojedeš na koni nahá ulicema Coventry. No tak se nedal nic dělat, no tak Lady Godiva jednoho dne se prostě slíkla v pravé poledne, tedy jede na koni, nahá těmi ulicemi Coventry. Ale ti lidé jí tak milovali, že všichni zavřeli okna, zavřeli okenice a vlastně vytvořili takovou karanténu a ani jedno oko na ní nepohlédlo. Takže Vítězslav Novák, Lady Godiva, je tam ten konflikt a je to v podstatě pravidelná sonátová forma. Akorát potom v té repríze je takové fugáto vytvořené z toho tématu toho Leofrika. Takže to byla Lady Godiva. Ještě bych chtěl říct, že tato předehra Lady Godiva byla komponovaná v roce 1907 k otevření Vinohradského divadla v Praze, to je velice, myslím, po Národním divadlu asi naše nejslavnější činoherní scéna. No, a nyní se dostáváme tedy k žánru symfonické básně. O tom jste určitě slyšeli. Ono to je vlastně z němčiny, ze slova symphonische Dichtung, což původně znamená symfonické básnění. A tato forma vlastně vzniká v tom období nebo v tom směru uměleckém, kterému říkáme novoromantismus. Je to prostě odnož hudby 19. století, kde takovým důležitým aspektem toho romantismu je programní hudba. To znamená hudba, která nějakým způsobem zpracovává mimo hudební náměty. A víte určitě z dějin hudby už, že tvůrcem té symfonické básně byl Ferenc Liszt. Zajímavé je, že řada těch původně těch prvních symfonických básní vznikala pro klavír a teprve dodatečně byla buď Listem nebo i jinými instrumentátory instrumentovaná pro orchestr. A teprve postupně se z toho stává orchestrální záležitost. Tak určitě by bylo dobré si poslechnout symfonickou báseň Ference Lista. Asi ta nejslavnější je Le Prelude, že jo, Preludia. Takže to určitě bych doporučoval. A to je na Lamartinovu báseň. Ze začátku je ta otázka, co je život. A pak přijde ta odpověď, život je smrt. Toto taky není u nás moc hrané, tato symfonická báseň, protože
byla zneužita nacisty. To téma smrti, které se tam objeví v těch žestích hlavně, že jo, po začátku, tak to byla vlastně v podstatě znělka Wehrmachtu, nacistické armády, ale jinak s tím nemá Ferenc Liszt nic společného, ale je pravda, že lidé, kteří třeba pamatují ještě válku a když slyší tady tuto hudbu, tak to pro ně může být dost citlivé. Takže to by bylo, a pak samozřejmě ještě další věci, život, láska a tak dále, tak to tam všechno je. Takže to by byla symfonická báseň Le Prélude. No a v Čechách symfonické básně. Vy se určitě dočtete, protože samozřejmě prvním autorem z českých skladatelů, který začal komponovat symfonické básně, byl Bedřich Smetana. A komponoval ty své symfonické básně ve Švédsku. Když byl ve Švédsku, říká se tomu švédské symfonické básně, ty jsou tři. Richard III., Valštýnův tábor a Hakon Jarl. To byste měli umět, protože kdo nezná Smetanu a Dvořáka, tak prostě není český muzikant. Smetana a Dvořák je mateřské mléko, takže to musíte umět, bude perfektně tyhle věci. Takže to bylo ještě v 50. letech 19. století. Ale tady v tom českém prostředí vlastně a na český námět vy se dočtete v literatuře, že první, kdo napsal symfonickou báseň na český námět, byl Zdeněk Fibich. A je to Záboj, Slavoj a Luděk, což je symfonická báseň s prominutím, on mi to snad promine. Řekl bych, že ta se mu moc nepovedla. Můžete si ji taky vyhledat. Podle mého názoru je to trošku slátanina a prostě ona těží z těch rukopisů Královédvorský a Zelenohorský, ano. Záboj, Slavoj byli slovanští bojovníci a Luděk to byl Němec, že jo? A teď je tam ten konflikt, který je popisován právě v těch v sfalšovaném eposu. Ale ve skutečnosti to nemá jakoby reálný podklad. No a tak to se dočtete v literatuře, ale to jsou 70. léta 19. století. Ale skutečně prvním, kdo napsal symfonickou báseň na český námět, byl skladatel Alois Hnilička, který byl o 2 roky mladší než Bedřich Smetana, narodil se v Ústí nad Orlicí, zemřel v Chrudimi. Byl to významný skladatel ve své době, napsal 216 opusů a v roce 1862 byla premiérována v Ústí nad Orlicí jeho symfonická báseň s názvem Táborita, kde poprvé z českých skladatelů mimo jiné zpracovává husitský chorál Ktož jsou boží bojovníci. Zpracovává ho dokonce v mužském sboru, což nemusí být, mohou ho hrát jenom v orchestru, může být, ale může tam být mužský sbor a taky ta symfonická báseň má violové solo, což je velice zajímavá záležitost a sám jsem ji taky dirigoval, tu symfonickou báseň, a je to někde taky na YouTube možné, nebo třeba vám ji někdy pustím. Takže to bylo rok 1862 Ústí nad Orlicí. Bohužel se o tom tolik neví, ale vy teďka tu informaci máte. No, ale samozřejmě vrcholným autorem symfonických básní zůstává proto 19. století v české hudbě Bedřich Smetana a my bychom si měli poslechnout a rozebrat z jeho cyklu vrcholného symfonických básní Má vlast třetí symfonickou báseň Šárka. Tu jsme ještě nerozebírali. Vy víte, že Šárka, že to je látka z oblasti jedna z starých pověstí českých, prostě české mytologie, je to pověst tedy o takzvané dívčí válce. Má to v podstatě reálný základ, protože tady se časově zhruba ocitáme na pomezí vlastně pravěku té společnosti kmenové ještě a tedy raného středověku, raného, řekněme, feudalismu, takže tam vlastně vy víte, že mnohem větší část lidských dějin, protože pravěk je nejdelší část lidských dějin, tak jakoby hlavou rodiny nebo hlavou společnosti byla žena. Až teprve později je patriarchát, ale předtím byl takzvaný matriarchát. Dneska už se to vyrovnává naštěstí. A
Tedy tady se dostáváme do situace, kdy vlastně přechází ten matriarchát, že jo, tam byl bájná kněžna Libuše, protože Šárka, ta pověst o Šárce začíná, nebo pověst o dívčí válce začíná v okamžiku, kdy zemře kněžna Libuše a vládnou muži v čele s Přemyslem a ženy nemají zastání. Takže to je taková pověst o takzvaných českých amazonkách, které prostě se snaží obelstít muže, protože silou je samozřejmě nemohou přelstít, tak je obelstí. A tady jsou tedy ty dvě hlavní postavy, Ctirad a Šárka. No a vy víte, jak to je, že Šárka se nechá přivázat ke stromu, Ctirad ji odváže, osvobodí, ona opije tu jeho družinu medovinou, že jo, to je staročeský název medovinou, oni tam tancují, to je krásně tam u smetany vykresleno, potom usnou a Šárka podá Ctiradovi roh. Tam jsou dvě verze, buď to na ten roh zatroubí ona sama a tím přivolá ty dívky, ale taky v některých verzích té pověsti je, že na ten roh zatroubí Ctirad. To je signál pro dívky v lese, ty se seběhnou a zmasakrujou Ctirada i s jeho družinou. Je to jeden z největších krváků, nebo možná největší krvák v české hudbě. No a ta symfonická báseň, je možné na ní pohlédnout z několika hledisek. Takové to jakoby hledisko podrobnější, formální, nám říká, že tady jde o variace. V podstatě volné variace. Ale v podstatě, když se podíváme na takové to vyšší, takový ten vyšší formální princip, tak se jedná o velkou vícedílnou formu, ale v podstatě čtyřdílnou, je to čtyřdílná forma. Začátek je taková ta introdukce, že jo, takový ten hněv, že jo, těch dívek a té Šárky, to je začátek, a pak následuje pochod knížete Ctirada s tou družinou. To je tam krásně vykresleno. A to by, řekněme, byla první díl. Druhý díl je, tomu předchází takový recitativ, dialog Šárky a Ctirada. Šárka je klarinet, Ctirad je violončelo. Takže takový recitativ. A pak vlastně následuje milostná scéna. Takže to by byl druhý oddíl. Třetí oddíl, když Šárka opije ty zbrojnoše, nebo ty zbrojnoše, prostě tu družinu tou medovinou, tak to je skerco vlastně, kdy oni tančí, že jo, opilí jaksi družiníci. A když to potom usíná, tak tam si povšimněte v hloubce ten fagot. Tak to je chrápání, to tam Smetana udělal, že jak oni chrápou, jak spějí. A pak následuje ten signál na lesní roh. No a pak už vlastně přecházíme do finále, to je čtvrtý díl, kde prostě dojde k tomu masakru. A když se na to podíváte, tak vlastně sice je to jednovětá skladba, je to symfonická báseň, ale jakoby miniaturní symfonie, ano. První věta, nejdřív ten hněv a pak ten pochod knížete Ctirada. Druhá věta, milostná, volná, že jo. Třetí věta, skerco, tanec opilých zbrojnošů. A čtvrtá věta, ten masakr knížete Ctirada. My se k této látce ještě jednou vrátíme, a to až budeme probírat prokomponovanou operu, tak bychom si měli poslechnout něco z nejslavnější opery Zdeňka Fibicha, Šárka, protože toto téma zpracovávají i jiní, tak jednak Zdeněk Fibich, ale taky Leoš Janáček. První opera Leoše Janáčka byla Šárka na libreto Julia Zejera, a to je ještě romantické dílo, ovšem Zejer si nepřál, aby
neznámý tehdy Janáček to komponoval, takže mu neudělil souhlas. Takže v té době vlastně, v Janáčkově době vůbec ta šárka nebyla ani provedena. Nicméně Fibichova šárka je jedno z taky z velmi důležitých děl české hudby a tam je to trošku jinak. Tam vlastně sám Ctirad zatroubí na ten roh, dívky se přiženou, on se udatně brání. Tady u Smetany ještě, to jsem zapomněl, ten Ctirad potom, když se brání a není mu to nic platné, tak to není violončelo, ale je to trombón. Ano, trombón a potom v té poslední části charakterizuje Ctirada trombón. A tady on se brání, ale nakonec ta šárka mu pomůže. Řekne ne, mně patří, já na něm vykonám pomstu. S tím Ctiradem uteče, protože zjistila předtím, že ho vlastně miluje. Pak mužům vyzradí, kudy budou táhnout dívky, oni je pobíjí. A ona vlastně potom, protože dvakrát zradila, tak na konci té opery spáchá sebevraždu. Takže tam je to trošku jinak. A tam vlastně nedochází k takovým tomu masakru i té družiny, protože tam vlastně ten Ctirad přijíždí za tou šárkou sám. Takže to je úplně jiný případ, ale je to zajímavé srovnání toho přístupu a této látky. Takže na závěr dnešní hodiny tedy Bedřich Smetana šárka, pokud máte třeba přístup na IMSLP nebo máte partituru, ale na IMSLP myslím, že to je, tak to sledujte i s partiturou. Takže vás moc zdravím a budu se zase někdy těšit a už bych byl moc rád, abych vás viděl naživo.